7. listopadu a to, co slyšíme, je plně nacpaná hla, ve které budeme očekávat našeho oblíbeného Luboše Pitbulla Šudu. Páteční večer v pražské Sparta aréně patřil fanouškům a milovníkům klasického boxu, kteří se nemohli dočkat tvrdých zápasů na vysoké úrovni a především dlouho očekávaného duelu Luboše Šudy s Láďou Kutilem. Oba borci rozhodně nepodcenili přípravu a proto jsme se mohli těšit na skvělou podívanou, kterou nám skutečně připravili. Za obrovského skandování davu vypukl boj, během kterého padaly bleskové rány i postupně ubývaly síly. Napětí se stupňovalo, soupeře v tvrdém boji nezastavil ani krvácející nos Luboše, ani zlomená žebra Ládi už z druhého kola. Tempo se stále zvyšovalo a Láďu Kutila na špitbul nakonec dostal. Osmička je zřejmě oblíbeným číslem obou borců, protože zatímco v prvním společném zápase před 2 lety Luboš v 8. kole přerazil Láďovi čelist, tentokrát opět v 8. kole Láďa Kutil sám zápas vzdal právě kvůli zlomenému žebru z 2. kola. Viděli jsme skutečně skvělý profesionální boj, ačkoliv oba zápasníci se věnují svým zaměstnáním. Luboš, jak víme, je nejen manažerem Kralupského koupaliště, ale nyní i nově zvoleným členem zastupitelstva města. Na poslední 3 měsíce se však proměnil v absolutního profesionála a veškerý svůj volný čas věnoval přípravě na boj a zvyšování kondice. Po zápase jsme trochu ochraptěle Lubošovi pogratulovali a také se ho zeptali na jeho pocity. Tak samozřejmě obrovská radost, dopadlo to, jak jsme chtěli. 3,5měsíční příprava, kterou jsme kvůli tomuhle tomu celému absolvovali, se prostě vyplnila a není lepší pocit, než aby jsme vyhráli. Tak jestli na Láďo avizoval nějakou taktiku, můžeš nám už teď říct, jaká byla a jestli ti opravdu vyšlo přesně to, co jsi splánoval? Tak samozřejmě bylo to, dá se říct, že stejný jako v prvním zápase a vlastně už po prvním kole jsme viděli stejně tak jako v prvním zápase, že ty nohy trošičku pomalu tomu Láďovi tuhnou a že ten konec zápasu byl určitě můj. Takže se ho tak trošku uhonil? No, asi to tak vypadalo. A ten cíl byl samozřejmě takový. No a dál avizuješ nějaký konec s boxováním, tak já předpokládám, že potom to určitě žádný nebude. Jako kralupský zastupitel už bych měl trošičku dbát na svůj image a na mozkový buňky, takže určitě ještě jsem slíbil zápas v Lucerně 30. prosince a už tady dneska mi přilít mail od jednoho promotera, že by byl nějaký titul mistra světa ještě jednou k mání, on to určitě Filip nebude chtít slyšet, ale teď to můžu říct. Nejsem si jistý, jestli dokážu vydržet ještě jednou takový vypětí a ještě něco takového, no. Ale jo, tak určitě, já jsem rád. Já samozřejmě jsem šťastný za Luboše, že se to povedlo, že jsme tu přípravu udělali dobře. I když to nebylo úplně přesně v tom ringu, tak jak bych si představoval, mohlo to být i rychlejší a lepší, ale jo, vyšlo to tak, jak jsme chtěli a já jsem moc spokojený. Takže jestli teda vemem ten titulový zápas, tak za mě OK, jenom kdyby se objevili nějaký sponzoři, tak prosím vás, pomožte tomu Lubošovi k titulu mistra světa. Našemu šampionovi přejeme hodně štěstí v následujících zápasech, které ho čekají, a děkujeme za skvělý zážitek.